zvedat své nároky, jejich životní úroveň se zvyšuje, začnou si vybavovat domácnosti, začnou cestovat a opravdu utrácet. Jo? To zase oživuje celou tu ekonomiku, celý ten cyklus běží a v podstatě dojdete do okamžiku, kdy ekonomika opravdu běží skvěle, všichni lidi jsou spokojení, mají nějaké své nároky, ale v určitý okamžik přestanete být schopni jim je nadále zvyšovat, protože samozřejmě ta cena, kterou jsou ochotní ti vaši partneři z té západní Evropy poskytovat, je konstantní, ale vám se zvedla ta životní úroveň, ty nároky těch lidí. To znamená, přiblížili se té hranici, kterou maximálně jsou schopni poskytovat. A najednou máte ve státě minimální mzdu 8 tisíc a výdělek, který má ten člověk 8 tisíc. Samozřejmě se zvedly ceny, zvedly se vlastně veškeré vstupní parametry a je tady problém. V tu chvíli musíte začít přemýšlet o tom, že tento region už pro tu výrobu je nepoužitelný a musíte se přestěhovat zase jinam. A tam se to bude opakovat, stejně tak je to i v Číně. Jo? Dneska taky už zdaleka nejsou v Číně takové podmínky. Za poslední dva roky se tam vzrostly platy čtyřnásobně a dneska už i Čína je tak drahá, že samotní Číňani si nechávají ty věci vyrábět ve Vietnamu. Dneska už se dá říct, není pro výrobu oděvů zajímavá Asie. Dneska je takový populární region severní Afrika. Tak to bylo naše pracoviště tady. Tady jsem měla anglická slovíčka, o přestávce jsem se doučovala, když přišla delegace z ciziny, abych se s ní mohla přivítat. Tady byl ten můj list, na kterém jsem 15 let vytvářel hodnoty. Jo. Tady jsem ještě našel svůj deník pracovní, kde jsem si zapisoval, jsem si musel zapisovat fazony a kolik jsem udělal třeba denně, jo? Pak se to počítalo někdo, tak tady pondělí 750 kusů. Vždycky v určitém regionu máte možnost vyšších výdělků, možnost lepší zaměstnanosti, tudíž se očekává, že se tam budou přesouvat lidi. Jakmile se v tom regionu zase ta poptávka nasytí, začnou tam růst ceny, výdělky už nebudou dostačovat, budou se pracovní místa přesouvat jinam, zase do dalších regionů a za nimi se zase musí přesouvat lidi. Těžko se lidi přestěhují z Čech třeba do té Afriky? Do Afriky určitě ne, ale těžko. Mám to rozdělit ještě na dvě části. Kdo se tam přestěhuje? Kdo tam půjde? Jako určitě tam nepůjde tašička, která tady umí jednu operaci, a kde by se dala zapracovat z toho místa, kde to je. Jo? Tak to je právě princip toho, že tyhle lidi, ty dělníci, budou tam odsud. Ale kdo by se měl přestěhovat, jsou ty odborníci, kteří by to měli víc. Znamená ti, kteří mají trochu předpoklady k tomu, aby věděli, jak ta výroba vypadá, jak se dá zorganizovat obchod a tyhle ty věci. Tak tyhle lidi, ty jsou tam prospěšní a ty vlastně bez nich by to možná ani na začátku nešlo, takže ty tam budou dobře placení a ty se tam určitě stěhovat budou. To jste v tomhle případě třeba vy, ale stěhovali byste se? Tak já už bych se asi hodně rozmýšlel, protože na těch pár roku, co mám do důchodu, mě to asi nestojí za to, ale takový ročníky, jak je tady Jindra, určitě se stěhovat budou. No, já už jsem o tom mluvil. Pokud si to situace vyžádá, tak samozřejmě člověk nemá příliš na výběr. Jo, takže otázka potom je jenom kam. A máte třeba tady dům nebo něco? Jak... Ano. A jak byste to řešil? No, jak bych to řešil? Samozřejmě bych se nestěhoval natrvalo. Jo? Většinou takovéto práce vykonáváte tak, že jste měsíc na místě, pak třeba 14 dní doma takovýmhle způsobem. Určitě to není natrvalé přestěhování. Určitě nemám ambice stěhovat se do Maroka a tam strávit zbytek života. Ono je to i v tom, že v podstatě třeba můj ročník, jo? Já mám dům splacený, děcka v podstatě 2-3 roky a budou venku z domu, budou mít vysoké školy, takže v podstatě moje náklady se docela sníží a pro mě to nebude zapotřebí. Ale takový ročník je jako Indra, když má dům na hypotéku, jo, třeba ještě na dalších 20 let a musí splácet, tak v podstatě jim nic nižšího
nespíte, než prostě jde do takového teritoria, kde se prostě vydělá na ty náklady, který má spojený s tím životem a který před sebou ještě má. Takže si myslím, že ti mladí nebudou mít jedinou šanci, než se tam dostat. Tak toto je Indie. Ráno, všechno chvátá, do práce. A kdo víc, kdo první. Lidí stále víc a víc a na motorkách stále víc a víc. Už začátkem týdne jsme vás informovali o konci sirkárny Sol v Sušici. Světoznámá česká značka se stěhuje do Asie, kde budou výroba i suroviny podstatně levnější. Když fabrika jakoby skončila, tak jsme ty veškeré stroje zdemontovali, naložili vlastně do kontejneru a odeslalo se to do Indie. V Indii jsme v podstatě zase naspět jako instalovali a zapojili a uvedli do chodu. Zřejmě tady se mi naskytla možnost jako prodat komplet výrobní zařízení té sirkárny někam pryč. Jo. Oni by tady ještě vyráběli, řeknu příklad, 5-10 let. Potom by to, dejme tomu, třeba krachlo, nebo prostě už by to nebylo konkurenceschopný. A co potom se strojema? A samozřejmě to je ten pokrok, který dalo by se říct, třeba z mýho pohledu, mě to třeba sebralo práci, že jo. Ale zase dalo by se říct, jako dalo to práci zase jiným lidem, jako úplně na opačném konci světa. Takhle si představuju moderní práci žen. To město, do kterého se to stěhovalo, se jmenuje Shivakasi. Má zhruba dvojnásobnou rozlohu, než je Sušice, ale desetinásobek obyvatel. Na tak malém prostoru tolik lidí, takže samozřejmě je to takové lidské mraveniště. Viděl jsem prostě i tu chudobu a viděl jsem v té firmě prostě, jak zaměstnává lidi v podstatě jakoby zbytečně, že to klidně prostě mohli dělat stroje, ale radši je zaměstnal, než aby potom někde na těch náměstích cinkali klíčem, když to řeknu takhle. Dokonce tady byla i taková myšlenka od lidí, jakože byli ochotni zdát se toho odstupného, které vlastně dostali od státu, to nějakých těch 35 tisíc asi, a vlastně položit tady 100 lidí nahromadu 35 tisíc, je to 3,5 milionu, a vlastně koupit to a začít znova a mít vlastně podílí a bylo by to všech a začít znova. A proč se to nestalo? No protože to není k prodeji. Aby zaměstnanci mohli privatizovat tu firmu, tak potřebují úvěry. Protože málo kdo má našetřím na to, aby koupil ten akciový podíl tak, aby ten odpovídající tomu počtu zaměstnanců, řekněme, že musí být 70%, aby to udělali. Pokud se skutečně najdou zaměstnanci, kteří by byli ochotní do toho jít, tak by měl existovat mechanismus, který by těm zaměstnancům umožnil ty akcie koupit. Jenže podle výkladu Evropského konkurenčního zákona, pokud by takovýto mechanismus vytvořil stát, tak by to bylo narušení konkurence. Protože pro ostatní firmy, jako třeba Coca-Cola nebo tak, žádný takový mechanismus neexistuje. Takže tyhle firmy by se mohly obrátit a říct prostě, no ale my žádný výhodnější půjčky nebo rychlejší půjčky nemáme. To, že je to nesmysl, je samozřejmě evidentní, protože mnohé z těchto firm dokonce mají vlastní banky, které jim na to mohou půjčit a navíc jejich exkluzivní přístup k úvěrům je někde úplně jinde. Nicméně tohle byla výtka k tomu, že vlastně podporovat zaměstnaneckou privatizaci znamená narušení toho konkurenčního prostředí, což, jak vidíme třeba v těch Spojených státech, takhle bráno není a naopak ty třeba prostřednictvím těch daňových úlev se tu řeší. Víte, už ti tam jde. Jak jsme doma, tak já třeba mám takový nepříjemný pocit, pořád takový výčitky, jako kdyby svědomí, že jsem nefakt čemu, že nechci dělat. Prostě jsme byli zvyklí dělat každý den a je to takový, že se cítím jako příživník, jo, že nedělám. Že je to v nás vychovaný, nebo
Nějak. Je to v nás, že musíme pracovat. Posílej další. Není. Další nejsou. Jsem se tak dívala na ty lidi, co byli na podpoře, než se to stalo i mně. A teď už se na ně tak nedívám, protože třeba tady v Jeseníku opravdu hodně lidí, i když se snaží, tak nemůže sehnat práci. Především, myslím, těch postkomunistických zemí pořád přetrvává ten názor, že nezaměstnaný je jenom ten, komu se nechce dělat a kdo je líný a tím pádem se za to může sám. A my máme velký problém naleznout nejenom jaksi vztah k těm nezaměstnaným, ale především s nějakou aktivní politikou té zaměstnanosti. Tohle je relativně dobře řešeno například v zemích Jižní Ameriky, kde existují velké sítě dobrovolnické práce, kde ti nezaměstnaní se mohou zapojit, nemusí nutně dostávat mzdu, ale je o ně postaráno od jejich základní životní prostředky. Oni nestrácejí sociální kontakty a zároveň se zabraňuje tomu, aby docházelo k degradaci jejich znalostí a jejich schopností. A tohle v těch vyspělých zemích přece jen zůstává velkým problémem, který jakoby se někdy právě překrývá tím, že se nezaměstnaný stylizuje do takové té role, že si za to prostě může sám, že to je jeho vina. A tady mají velkou roli i média, která nezaměstnané představují jako určité parazity na systému. No to bylo pěkně vidět v těch návrzích ministra Drábka, který vlastně tam navrhoval odebrání podpor a dozor nad veřejnými pracemi a podobně, a i s tou argumentací, že se významně ušetří v rozpočtu. Když se podíváte na ta čísla, tak je to naprosto scestné, protože podpory v nezaměstnanosti netvoří ani 1% celkových výdajů. Takže tam ta možnost úspor je opravdu velmi malá. A když se podíváme zase na nějaké srovnání třeba České republiky v evropském kontextu, tak jak výše podpor, tak míra jejich pobírání patří vůbec k nejhorším v celé Evropské unii. Takže tady hovořit o nějakém masivním zneužívání a o velkých odtocích ze systému je naprosto scestné. Ale už jenom to, že to téma je tímto způsobem nastaveno, tak samozřejmě ovlivňuje celkový diskurs, celkovou debatu o té věci. Ale já jsem to akorát končila. Já vás tady vítám. Na tomto setkání máme na pořadu dne pohovor. Předtím, než se k tomuto pohovoru dostaneme, tak nás čekají dvě cvičení, ve kterých si trošku shrneme to teoretické povídání z těch předchozích dnů. Jak jsem už tady několikrát zmínil, ten svět není jenom černobílý, prostě tam je x barev šedi, tak teď by bylo dobré si i říct vlastně, které profese jsou nějakým způsobem perspektivní a které ne. Protože když si člověk rozhodne vybrat si nějakou neperspektivní profesi, tak víceméně ten čas, který do toho investuje, třeba když se rozhodne, já nevím, teď jsem byla šička a budu manažerkou, tak ten čas je dlouhý, drahý a nakonec vlastně zjistí, že přestřelil jsem jakoby u toho slova manažera, ale nakonec zjistí, že třeba proto není uplatnění. Vemte si pracovní sešity, a do těch pracovních sešitů vypište profese, povolání nebo i obory, o kterých si myslíte, že jsou nějakým způsobem neperspektivní. Bez práce jsme od dubna, takže já teďka nemám ani tu podporu. Máme dvě studující dcery na vysokých školách a teďka uvažujeme, co udělat. Jak se zachovat prostě, jak tu situaci vyřešit, tu hroznou. Kde najít práci, nevím. A co jste všechno zkusila už, jako jste hledala práci? Jako všelijakou, třeba brigády nebo nějakou dohodu, jo, ale to máte jako pár korun za měsíc nějakou dohodou, ale jako žádnou pořádnou práci jako takovou, třeba na pracovní smlouvu, zatím ne. Je to hrozně těžký. Člověk ji uvažuje třeba, že by třeba s tadyma odešel, ale postavili jsme si domeček a teďka jako
Máme hypotéku, kterou měsíčně musíme splácet. To je další takový problém. No, nevím. Nevím, prostě nevidím to.